pracovat, že jo? Dostal jsem 50 korun od Radka, díky Radku. Já půjdem pak na kebab. Ahoj čet. To jsem já. Zmrde. Koko to. Ne, prostě mě nechně, on posouvá čet, takže opatrně, samozřejmě. Dostal to zhaně do držky, jo. Počkej, teďka jsme úplně, okej, okay? Musíme být tady potichu. Okej. Okay.